Ahoj, vítám vás u videa, jak rozbaluju žhavou novinku, kameru Xiaomi i4K. Je to novinka na trhu, hodně lidí o ní říká, že je to GoPro killer, tedy zabiják kamer GoPro. Je to výborná kamera, která má rozlišení až 4K, může natáčet 2K, může natáčet Full HD, HD, HDčko dokonce myslím 240 snímky za sekundu. Takže velice vybavená kamerka. No a teď není k tomu rozbalení teda. Už je to v Česku, už tam z českého obchodu. Dokonce už je to tady nevím, česká distribuce. Tak jdem na to. Já jsem si to tu trošku nařízl. Když se s tím dupal. No a to by nebylo moc zažívné video. Tak odstraníme folii a máme tu tady nějaký malý papírek. Návod, takový nějaký úvodní. Jak se vkládá baterie, kde se co nabíjí, podobně. No a nyní k samotné kamerce, takže přední strana, boční strany, zadní strana. Jdem to rozbalit. Lezeš? Už to leze, už to leze, je to dost natěsno. A je tu. To jsem tady v černé barvě, to moc náláka. Tak ji vytáhneme ven. Krásná. Tady má závit na stativ. Tady se to udělává slot pro baterii a microSD kartu. Já jsem si vzpomněl, že tu nemám microSDčko u sebe, takže vám si ukážu zrovna, jak to natáčí, ale to můžeme natočit další video. Tak, odlepíme tady ty blbinky. Vložíme baterii, která předpokládám bude tady pod tím palem. Tak. Jo, nějaká ještě reklama na jejich další produkty. Záruka. Takže pokládám návod v angličtině nebo češtině. Jo. Bla bla bla. Manuál. Bla bla bla. Dobrý. Nebudeme si to číst. A zmíněná baterie. Tak. Baterie. Kablík. A rovnou vidím, že to chybí nabíječka. Takže budeme prostě nabíjet jinou nabíječkou. To nevadí. Dáme si zde kamerku. Tak, vložíme si do ní. Době se to teda dělá docela, ale na to přijdu. Vložíme si do ní baterii. Jo, jinak ještě tady ukážu, tady dole je takové místečko pro microSD kartu. No a zkusíme nastartovat. Nevím, jestli dvoupolohové nebo jednopolohové. Tak ten start byl úžasný. Nějaké krásné uvítání. Chcem vybrat mod pro fotky. Zde najdeme nastavení, tady najdeme album. Rychlý. Takhle budeme pohybovat menu. Album. Takhle mezi capture mode, tudíž že si chci fotit nebo natáčet a tak dále. Press shutter to shot. No to je asi takhle. Bla bla bla. Aplikace, vidíme, že je v App Store, přes Google Play ještě. A já vlastním Windows Phone, takže jsem bohužel bez aplikace, ale už jsem jim psal na podporu a prý na tom budu pravděpodobně pracovat, tak uvidíme. Snad něco bude. No jo, kamerku první generace. Takže tam byla Windows Phone aplikace, tak snad něco je. A je to tu. Menu, všechno dotykové. Úplně brutálně to reaguje, to jsem teda nečekal, myslel jsem, že to bude nějaký shit display. Ale fakt dělo. Tady je nastavení, 4K, 4K Ultra. Koukám, že to rozlišení je stejné. 30fps, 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 60fps, už tady 240fps.
Nějak mi tu něco chybí, protože uvádějí, že to má zde, jo, 60 FPS tady, tak až po rozkliknutí si můžu vybrat, kolik FPS tady, ale, 4K, štíme ten center, výborné. No, tak co tu ještě máme dál? Nastavení Wi-Fi. To je všechno. White balance, takže nastavení bílé, nějaké barvy ještě, ISO, ten, no, album, není tam SD karta. No, to jsem čekal. Budiš. No, zakončím video ještě tím. Jo, tady je samozřejmě mikro USB kablík. No, tady vidět asi přes obal, že? Nemusím vytahovat. A nebo to vytáhne. Tak. No, jasný mikro USB kablík. No, teď ještě ukážu něco málo, co jsem si ještě, než mi kamerka přišla. Objednal si B. Takže máme tu nějaký ten obal. Zkusíme, jestli to tam padne. Bomba. Akorát teď je zajímavé ten pohyb v tom menu a všechno. Takže buď to přes aplikaci, anebo tady rychlým tlačítkem, jenom pouze už přednastavené módy. No, tak to vypadá zajímavě ten obal. Omlouvám se, jestli je video trošku rozostřené, protože s tím machám fakt hodně blízko před telefonem, takže asi chlapec nepobere. Na tohle jsem velice zvědav, těším se, až to budu parovat. Tohle to fungovalo jak v první generaci, tak jsem se učil, že by to mělo fungovat i s druhou generací, a je to dálkový ovladač. Tady má shutter a tady si můžu přepínat mod, jestli video nebo kamera. No a pak tu mám poslední ještě věcičku, co jsem si takhle dokoupil. Nabíječka na 3 baterie. A v balení ještě další 3 baterie. Takový obal. Tak, tímhle příslušenství bych to asi zakončil. A až budu mít nějaké zkušenosti s vládáním kamery, vyzkouším si různé rozlišení a podobně, tak pak můžu přidat něco víc. Tak se zatím mějte.